Tak ahoj zahrádkáři, dneska to bude o sázení cibule. Já jsem si vybrala ozimou odrůdu cibule Akado, koupila jsem normálně v zahradnictví a záhon máme připraven, takže momentálně jdeme dělat jamky. Jemku si uděláme ideálně palcem, mělo by to být 3 až 5 cm, můj palec opravdu těch 5 cm má až po kloup, takže zaboříme celý prst a do vytvořené jamky vložíme danou sazečku, samozřejmě kořínkama dolů. Naměříme si další dírku, která by měla být 10 cm od sebe, to znamená dvakrát naměřím svůj palec a jsme na 10 cm. Tak jak vidíte na videu, uděláme další dírku a takto pokračujeme vlastně po délce celého řádku, po těch 10 cm od sebe. Jakmile máme jeden řádek hotový, dostaneme se na druhý řádek. Ten by měl být cirka 30 cm od sebe. V tuto chvíli máme jeden řádek hotový. Opět vysvětlím, že takto po 10 cm máme jeden řádek hotový a naproti bude druhý řádek od sebe, teda těch 30 cm. Mně tomu napomáhá takto krásná lopatka. Takže ji samozřejmě stačí položit takhle mezi řádky. Já to teda nemám úplně přesně, jak vidíte. Já jsem na nějakých 20 cm, ale naprosto bohatě to stačí. Takže dírky máme hotové, sazečku máme v dírkách a teď už jenom uděláme finální úpravu, co se týče substrátu nebo jakékoliv hlíny, kterou momentálně máte. Takže stačí takto naházet nahoru, aby se vše přikrylo, a nebo jenom tu jamku takto přihrneme k sobě a můžeme nechat být. Já teda dávám nahoru ještě substrát, protože jak vidíte, trošku mi to zase všechno kleslo. A takhle budeme pokračovat vlastně všude, kde jsme si tu sazečku vysadili. Takže hlavně, ať nám to všem roste.